já jsem stál, zase jsme tu. Teď si přehráváme replay, teď to bude tank brutální, bude to FVčko. Trošku divné, co on má, tak to že má explozivní, samé explozivní a to by neměl dělat. Docela to nechápu, protože průbojné mají dost a prémiové goldy vydávají výbuchy, takže no nevím, jak to tam bude všechno, jestli se tady zakempí, protože no, je to tam dost tanků, bych neseděl. Takže si to zrychlíme, protože postupně už to bude taky nezájemný. Jo, foč. Kvůli fočovi asi. Tak tady kempí hodně dlouho, už to je na 8krát. Zapad. Dobře, tak to už musíme dát na jednu. Co se týče toho tanku, tak hodně dobrých lidí, kteří mají goldy, tak se na něho šli asi nepodívat, ale šli goldama vlastně jakoby vyzkoumali goldama a potom se změnili názory, protože ho dává one-shotem artilérie, každá druhá. Co vím, tak to se hodně Desert stěžuje. Ale že vůbec se to nestrefuje, a i když jednou 8-6 byla, tak nic, ale dobrý. Tak to musíme zrychlit, to bude ještě asi dlouho. No, tak jo. No a vidíme, že mění náhle pozici. To nebude. Nevím, dělá trošku chybu tím bokem, protože on zase ten bok je taky, no všichni víte, plechovej, to je artilerie, první cíl. Já taky, třeba když jsem měl, tak jsem čekal. Levý flank, oni prosrali, já jsem prosral moment a teď to asi bude dobrý, protože bez to bude všichni. Proč se mě pojíždí, to mě vážně nedá stát. A si bude jenom čekat na tu 110, ale já už bych se pomalu obracel. Protože M103 je tam sama, na to by jak PZS to nešel, tak i 7, ona je daleko, takže by mohla vyjet až sem třeba. Tak jo, s tím můžeme pustit. Teď už nesmíme nic vynechat a právě podle faktu tady má být hodně dost damageu. Nevím, není to také riskový asi. A jo, dost dal, ano. Toto mají rádi, i one-shoty třeba 1900 a taky. Teď bude asi Vortex. Bachata, ano. Asi tak jeď do toho. To asi nedá. Tomu dal do pásu. A jak všichni jistě víme, tak pokud se s falšbokem a nebo pásem střetne výbušný, explozivní, tak se stane to, že hned při nárazu vybuchne, protože kdyby tam nebyl ten falš bok a
nebo pás, tak by to jistě si snažilo prorazit, ale ono to vybuchne hned, jak to narazí. To je trošku problém, ale ten vážně zavadí někdy. Ano. Tak počkejte, chci zpomalit. Ten dělá co? Ano, za toho to milují, prostě se nedá bez toho. A teď můžeme vidět, že tady jsou taky sněžinky tady, že se nesvítil. Svítil se pouze Butchert a GVS, který je na tímto flangu. Takže teď se asi bude snažit bránit tady, protože nevím, kam by ještě ten level prošel a to rozhodně asi nebude chtít podcenit, protože jenom dvoje a tak jo, pustíme to. Teď asi bude dost čekání, protože za ním jen tak nepoleze. Docela silně to na mě plyne, když ta je taká taktika sedět u bází celý den, ale tak asi už to znám. Tak, Butchert teď se bude hodně dlouho zdrhat. Teď Butchert dělá asi hroznou chybu. Nesmí podat na jedničku. Když jedete na tanku, tak dejte vždycky R-ko. To je první rychlost. Takže pojedete sice pomalé, pokud jste z rožku, ale pojedete plynule, takže vám to dělo vůbec nic nebude dělat s tím kruhem. Tak jo. Každopádně teď asi budu zachvatovat bázu. Ne. A teď to je špatný. Ale ještě jste ho vyvázli. Doufám, že on ho dá, jo to pod keřem, ale nedělá to chytře zrovna. Čekaj, já mám ještě 1 minuta, takže to budeme přijet. Chyba je v tom, že ten je tak hustý, že jako kdyby on byl na této straně, tady, tak určitě by ho zasáhl přes ty hříšky. Já bych to si tak neriskoval, ale následně. Dal mu skvěle, dělal to co nejrychleji. Ani, jo, vidíte, tady mu dával kumulativní, to je takáto tečka, to je kumulativní. Tak on ho neprorazil do masky, tady, kde je největší místo, to je červené. To má největší, kde ten pancíř. To si nechal, no tak uvidíme. On dělal takto, že jede tam, ale jede tam. Je to kvůli tomu, že dá se tak obalomutit skoro každého hráče, takže se na to nechytejte. Že jede tam a potom najednou jede tam. Jistě. 4 sekundy, jak vidíte. 4 sekundy do konce bitvy. On to ještě stihl. Takže chci říct, že tento boj se mi docela líbil. Ne docela. Ale měl poslední náboj. Mohl si vzít ještě mohl s posledním výstřelem. To už si nepamatuju, jak se to jmenuje. Je to docela dlouhý a tak jo. Já vám přeji štěstí a těšte se na další replay.